Zdravíčko, Petr Svetr, Michael a dneska tady máme retro unboxing, takže vlastně věc, kterou pokud jsme ji tady měli jednou, tak je to hodněkrát. Co si rozbalíme? Dneska se podíváme na úplně nový počítač z roku 1983, to znamená, že je 40 let starý. OK. Tohle to se neděje každý den, to, že narazíte na nikdy nepoužitý počítač a takhle starý, typicky znamená, že to byl buď to školní počítač nebo nějaký nepříliš úspěšný. Tohle to je prosím pěkně Kanaďan, jak tady vidíš, firma se jmenovala NABU, NABU Manufacturing Corporation Ottawa Canada, my jsme si to nechali vyrábět v Koreji. Kolik stál, než se posuneš? Tisíc kanadských dolarů stále své doby. Stával, jasný. A teďka teda co kupoval za kolik? Teďka jsem ho koupil za 80 dolarů, protože jsem našel sklad, ve kterým jich bylo 1000 kusů. A jsou to stroje to docela zvláštní, takže po nich jdou hlavně sběratele a jdou po nich bastlíři. A my se na to podíváme se na to, jak to balení vlastně vypadá po těch 40 letech a vysvětlíme si, proč je ten počítač tak strašně divný a proč tak úspěšně zbankrotoval firmu, která ho vyráběla. Tak vidíš, je to prostě nedotčený, přišlo nám to pěkně z Ameriky, my si to otevřeme. Mě pak zajímá teda tvoje odpověď na to, proč si ho vůbec rozbalujeme. Rozbalujeme se ho zaprvé proto, aby jsme se podívali na to, jak vlastně se počítače v těch osmdesátkách distribuovali a prodávali. A taky proto, aby jsme se podívali na toho krasavce, jak je udělaný. A jak vidíš, máme originální polystyrény. Hustý. Takže... No smrdí to jako 40 let dozadu. Tak když jsi antikvariátu. Ano. Kluci, pojďte si čuchnout, ale to fakt musíte. Takový ten sklep zatuchlej, ale honem než to by to. Vyčpí. Fuj. Jak u babičky. Jo. Tak se podíváme. Tak, a vytáhneme polystyrén. Jo. Tady vidíš, že máme opravdu originální polystyrény. To je super. Máme tady plast a... klávesnici v takovémhle stavu. Ale to je nádherná. Já jsem právě, když jsem to viděl poprvé, když to otevřel, jsem si říkal, sakra, tam je jako nějaká dnešní klávesnice k tomu, protože už se nedělají ty starý, ale ne. Naprosto nová klávesnice. Podíváme sériový číslo 9376. Takže podíváme se, co tady máme dalšího. Máme retro, tady manuál. Koukej, je trošku umaštěný, už něco dostal. Nebo to není umaštěný, to spíš taková vlhkost. Doufujeme, že to není plíseň, ale je tady vidět, že ten manuál je barevný, že je dělaný kvalitně. Tady se podíváme ještě na tohleto, což jsou dva kabely. Jeden kabel je zvláštní, ten slouží k připojení ke kabelové síti. A druhá věc je neuvěřitelně dlouhý kabel pro připojení klávesnice. My to asi ale nepřipojíme, co? My to nepřipojíme, protože za prvé je to Kanaďan, to znamená, že vyžaduje 115 V napájení a za druhé to odpálil, tohle asi, je specializovaný stroj, který byl určený pro službu u kabelového operátora, která už 38 let nefunguje, takže... Aha, a tím se dostáváme asi k tomu... K té hlavní hvězdě. K hlavní hvězdě. Tahaj krabici dolů. Máme to. Tak krabici sundáme. A tady opět vidíš originální polystyrény. Tady máme... Nice. No. Fuj, ale smrdí. Tak a teďka... Ježiš, vzadu pochromovaný, ale hodně sexy vzadu. Tak a co my k tomu máme? Tady máme vlastně napájení. Tady je napáječ, který byl držený gumou, která se nám chtěla rozpadnout. To už není prostě. Ano, to už prostě není. A to, že Kanaďan poznáš podle toho, že vidíš, že má... kombinace francouzských a anglických nápisů. Sériové číslo nám sedí, tomu odpovídá. Jo. Tak a teďka, když se na ně podíváme zepředu, tak vidíš, že je zajímavý tím, že tady nám máme napsáno NABU Personal Computer. Tady máme napáječ, máme tady reset, ale nemáme tady žádnou floppy mechaniku. Nejenom, že nemáme floppy mechaniku, my tam totiž nemáme ani připojení pro magnetofon, což je hodně zvláštní. A já ti položím velice jednoduchou otázku. Kdy si myslíš, že začala digitální distribuce softwaru a her? No já bych to asi spojil se Steamem. Jako první verze Steamu, tak nevím, přelom 90-ky, 2000, něco takového. No tak, ale... tohle to je stroj, který je zajímavý tím, že když se na ně podíváš, že tady má konektor, který se jmenuje adaptor. To se připojovalo ke kabelovému modemu. To v roce 1983 ještě nebyl internet, bylo 10 let před příchodem internetu. Nicméně tohle je jedna z prvních mašin, která prakticky zavedla to, že když je zapnete a nabootujete, tak vás se pokusí připojit přes kabelový modem k té službě a stáhne si aplikace. Všechno je čistě na digitální distribuci. To předběhlo dobu, ale sakra.
To předběhlo dobu minimálně o 10 let, tahleta věc. Vlastně bylo to neúspěšný protože to vzniklo moc brzo? Velmi pravděpodobně ano. My se podíváme dovnitř, abych ho otevřel, protože to bude taky hodně zajímavý. Když se podíváš vzadu, tak je zajímavý to, že má tady 4 okýnka. Ta 4 okýnka jsou pro 4 rozšiřující karty. Aha. Tohle to je počítač, který je postavený velice, velice zajímavě, velice dobře. Vypadá spíš jako komponenta, něco jako video. Tady ta věc se vyznačuje tím, že se k tomu musel připojit ten kabelový modem. Samotná ta věc se připojovala přímo do toho kabelového signálu, takže tady máš cable in, cable out. Mám tady výstup pro tiskárnu a klávesnici. Ano. A jsme tam. Koukej na to. Very nice. Novej. Je novej. Tohle je strašně zajímavý pojatý počítač. Je to 8-bit, který se vyznačuje tím, že je překvapivě výkonný. Máme tady Z80, to známe třeba z ZX Spectra a 4 MHz. Potom tady máme 4K zvukový čip. Tady máme dedikovanou grafickou kartu od Texas Instruments, která má vlastních 16 KB paměti a 64 KB paměti RAM. A pozor, ne megabajtu ani gigabajtu, ale kilobajtu. A tady máme sériový čip, který nám to připojuje vlastně k tomu kabelovému modemu. A ten se vyznačuje tím, že měl přenosovou rychlost 111 kilobitů za sekundu, což znamená, že byl rychlejší než flopina v té době. Máme tady ROMku, která je velice malá, ta dokonce ani nezabírá celý ten prostor. Má jenom 4 kilobajty a slouží jenom k tomu, že nabootuje a pokusí se připojit přes ten modem ke službě, která v té době stála 10 kanadských dolarů. Jo, takže oni měli už i subscription. Ano. kromě toho, že si dal tisícovku, tak jsi měl subscription, který ti nabízel zprávy, televizní program na té kabelovce. Ale vem si, že to jsou věci, na které jsme dneska zvyklí. Dneska ano. Je používáme, ani se na tím nepozastavíš, vůbec ale věřím, že před těma 40 lety na to koukali trošku jinak. S tím, že tady z tohohle toho pytlíku jsi svindal neuvěřitelně dlouhý kabel pro připojení klávesnice. Tohle je klávesnicový kabel, prosím, pěkně. Ten má a proč? Je zatím nějaký ekologický důvod? Nebo? 10 metrů. Ty to připojíš ke klávesnici. A jak vidíš, klávesnice má joystickový port. Jo, chápu, jasný. Takže tohle si zapojil k televizi. Jo, měl jsi to pod ní. Si vedl ten kabel. Měl si takhle klávesnici prostě na nohách na svém gauči a pařil si hry. Já se divím, že tohle to třeba nerecenzoval Angry Video Game Nerd, že to je přesně jako věc. Hrát se na tom dálo, ano. Že jo? Takže... No nejenom, že se na tom hrát dál, dokonce ta architektura toho počítače vypadá, že to téměř odpovídá standardu MSX1, což v té době byl jako velice pokročilý počítač. 16 barev, 4K zvuk, výkonný procesor, a jak tady vidíš, tak tady máme dokonce 4 piny, 4 takové hráble, který slouží k tomu, že jsi mohl koupit rozšiřující modul, který si vždycky odmontoval chlívek, do něj si připojil modul a konektorem si to připojil sem. Pustý. Takže to je takový jako svého druhu PCčko. To je jako velice zajímavým způsobem postavený počítač. Dokonce tady má vyvedené přídavné napájení pro ty moduly. Takže se to podle všeho dalo docela rozšířit. On stál teda $1000. Stál 1000 kanadských dolarů. Tak jako to je vlastně další důvod, proč to failnulo, že jako $1000 v té době to je... To bylo docela dost. Když přihlídnu k inflaci, tak to je tak 3000, 4000, že by dneska stál. No, její hlavní problém byl v tom, že v té době si každý chtěl ukládat svoje data lokálně prostě. Na magnetofon nebo na flopy, k tomu jsi musel flopy skoupit samostatně, prostě to byly výdaje navíc. A hlavně celá ta distribuce přes tu kabelovou síť, to byla myšlenka tak nová a tak šílená, prostě se říkal, že si říkal, jako to budu mít jako ty hry jenom nějaký knihovně prostě. To si jako budu muset stahovat jako, prostě. Co? Jako kde to žijem, že jo, prostě každý má ty hry na flopině, prostě jako blázi, to budeme stahovat. Ale skutečně tohleto je architektura, která předběhla minimálně 20 let to tu svoji dobu. Tohleto je myšlenkové strašně zajímavý počítač. Vzniklo to pak v nějaký jako úspěšnější verzi, v nějaký úspěšnější iteraci, byť třeba odkoupený od někoho nebo bohužel ne, bohužel ne. Ono se zdá, že oni skutečně si nechali upravit tu MSX architekturu. MSX počítače byly strašně úspěšní. V Japonsku byly úspěšní, v západní Evropě, v Americe.
je proto obrovské množství japonských her, takže se tě baví japonský hry, mm-hmm. tak z raných 80, takže MSX Standard rozhodně, jo. Tohle je velmi podobný, ale udělá to specificky, sváze to s tou službou, ale bylo to tak nákladný, že i přes subvenci kanadské vlády za 2 let zkrachovaly se vším všudy. Takhle nějak vypadalo. Asi UI, nabídka. Ne? Jo, no to je UI, prostě tak jsi to jako nastartoval. Vybíral si s tom, že kurzorovýma klávesama, které jsou strašně zajímavě udělaný. Se na ně podíváš, vypadá jako tečko, ale jako do boku. Jo. A mají tady ještě klávesy yes a no, což je teda hustý. Takže když já jsem si třeba klikl na to games, tak tam byly už prostě nějaký hry přednastavený. A ty jsem si pustil, že byly prostě tady někde uložený v tom. Jo, to, ne, ty byly přímo na síti. Jediný, co máš v tom počítači, jsou 4 kB paměti, který se připojí přes ten modem a všechno jde online. Pustý. Tohle to je počítač, který napůl něco mezi streamingem a mezi stahovacím obsahem. To je pro mě jako těžký to uchopit právě kvůli tomu, kdy to vzniklo. Že? Tak úplně si říkám, co, jak prostě? Přesně tak. Jako upřímně řečeno, já bych se na to koukal tak jako absolutní blázen, že v té době, jako jak tohle tu vymyslel. A byla tam třeba nějaká kompatibilita s jinýma věcmi, jako z jiných herních konzolí? Je to velmi nepravděpodobný, ale pravděpodobný, že se rozhodli adaptovat ty MSX hry. Že prostě vzali MSX hru a jenom je upravili tak, že se prostě stáhnul do té paměti a prostě si hrál. Pokud se to vešlo do paměti, tak se to na to mohl hrát. Samozřejmě problém byl v tom, že podle mě neměli vůbec vyřešený savey. Mm-hmm. Protože saveovat se jako tehdy ještě na cloud nedalo, že? Tady jste u cloud neříkal. Rozhodně napište do komentářů, co si o tom myslíte, zdali to znáte, nebo ještě líp, zdali to třeba máte a používáte, protože víme, že mezi vámi jsou nadšenci do retra, takže... Jestli se vám někdy stalo, že jste našli počítač tak nezvykle zachovalý, to je ono. Že jste začali opatrně rozhlížet, kde je ta časová brána. Jo, přesně, přesně. Tak se rozhodně o tom vyjádřete do komentářů a stejně tak budeme rádi, když napíšete, zdali byste třeba chtěli další podobný videa, ať už unboxingy, nebo zase nějak jako náhled retro, a.k.a. ale za muzeum, pamětníci znaj. Díky, že jste koukali, lajky, odběry, zvonečky a mějte se krásně. Mějte se. Čus, bus.